Páni, jaký ste mali deň, jaký ste mali nedelu? Tak, tati, slyšíme se? Mluv. Ano, slyšíme se. Mhm. Tak, neděle byla taková pracovní, docela se dá říct, a tak bych řekl i v rámci počasí, takže já si myslím, že dobrý. Super, Tomáš, ty? Já taktéž. Neděla taková pohodová, odpočinková, dopoledne rodinka. Měl jsem naplánované, že půjdu na dírky, ale to mě nevyšlo. Měl jsem nějaké povinnosti a odpoledne jsem se teda utrhl. Jel jsem se chvilku podívat právě na ty dírky za kamarádama. Odpoledne mírně pracovní. No a na večer už jsme se připravovali na livestream, aby to bylo všechno v pořádku, aby to klaplo. Takže taková pohoda. Super, super, to som rád. Veľmi rád by som vám chalani poďakoval, že ste prijali pozvanie a že teda môžeme chvíľku pokecať o tej vašej takej kaprárskej a rybárskej ceste. A takže poďme na to. Mojimi dnešnými hostiami sú dvaja páni, otec a syn, asi najznámejšia takáto dvojica v kaprarine alebo v kaprárskom pretekaní. Sú to pretekári, ktorí pravidelne navštevujú tie najväčšie preteky tu u nás v okolí, páni, ktorí sú spojení najmä so značkami Starfishing a Carp Only. Dámy a páni, privítajte v mojom dnešnom podcaste a livestreame Tomáša a Zdenka Vaněkovcov. Páni, pekný večer, ahojte ešte raz. Ahojte, taky zdravíme všechny. Ahoj, Zvládame, čau. čau, ahoj. Dobre, poďme na to. Opäť tu máme dvoch hostí, takže budeme sa im venovať tak separátne. Ja by som podľa tej takej etikety začal s tým starším pánom, ktorý je Zdeněk a má predsa len tých skúseností a takú tú cestu, tú rybárskú cestu trošku dlhšiu. A začneme postupne takými začiatkami. Zdenku, jak si ty pamätáš na svoje také tie rybárske začiatky, alebo kedy si vôbec začal ryby chytať? No, tak je to už opravdu jako velmi dlouho. Já rybářský lístek jsem získal v roce 1969 jako pionýr a bylo to docela zajímavé, protože dnes, když vidím, že ti mladí rybáři absolvují část roku nebo část jara, kdy rybaří nebo začínají rybařit a dostanou povolenku, my jsme to měli trošku složitější. Dostali jsme možnost se přihlásit po 8. roce a pak teda první rok se nějakým způsobem prostě dostával do toho kroužku, absolvoval a pak musel absolvovat ještě druhý rok, aby měl nárok na povolenku. Takže tenkrát to bylo takové trošku složitější a přísnější. Jasné, rozumiem. Kľudne pokračuj, Zdenku, ďalej. Ano. Takže já bych spíš tak nějak trošilinku se možná pověnoval vůbec tomu začátku té mojí obchodní části, která je už poměrně dlouhá a vlastně de facto při těch začátcích se mě vlastně koníček stál povolání. Bylo to takové postupné v roce 1992, kdy jsem otevřel první obchod v Uherském Hradišti, takový menší obchůdek. No a postupně se, protože jenom tak pro příklad, tady v této části, kde dneska je zhruba 15 obchodů, tak jsme začínali spolu s kamarády, jeden byl ve Zlíně, jeden v Uherském Hradišti a jeden ve Veselí nad Moravou a byly to takové malé krámky, takže bylo to takové zajímavé. Rybáři sice byli, ale zdaleka ne tolik rybářů, jak je v současné době. Takže to podnikání začalo nějakým způsobem, no a zhruba po 3 letech se mně podařila docela zajímavá záležitost, kdy se firma stala obchodním zástupcem a distributorem tenkrát ještě francouzské firmy Michel, která vlastně začínala jako samostatná firma. Takže to byla taková docela zajímavý začátek té větší obchodní části a té větší obchodní spolupráce. Taková jenom drobnost, kdy se podařilo vlastně ta obchodní spolupráce s firmou Michel. Tenkrát jsme vždycky jedenkrát za měsíc sedli do
do auta, do dodávky a jeli si 1500 kilometrů pro zboží. Jo, za 2 dny jsme se vraceli zpátky, 1500 kilometrů pro zboží a tak jsme to dělali třeba 1 nebo 2krát měsíčně. Takže ty začátky toho obchodování, co se týká zahraničních firm a těchto renomovaných značek, byly docela zajímavé. Takže to je jenom tak pro začátek, kdy jsme vlastně dostali zastoupení, když jsem dostal zastoupení jedné z největších firm tenkrát obchodujících v Evropě. Takže tak toto začínalo nějak. Áno, áno, ty si tam strašne veľa toho preskočil. Ja by som sa ešte trošku vrátil. Tie začiatky v tých tvojich rokoch predpokladám, že úplne klasické. Nejaké kolienka, ja neviem, živá nástraha, kukurička, tam o bojlisoch vôbec ani nebolo ešte páru, ani slichu, hej? Ano, je to tak, máš pravdu, Adame. Tenkrát vůbec nějaké bojlí nebo něco takového neexistovalo. Jo, vlastně každý víme, kdo kaprařil, že vlastně první začátky takovéhoto, jako bych řekl, kukuřično-bojlísového začátku byl v Anglii a tenkrát prostě jsme kopírovali, nebo ani ne kopírovali, ale snažili se využívat takový ten systém bojlí, tak jak ty říkáš, s kukuřičkou, třeba 3 kukuřice nad sebou, pak se stávalo, že ta kukuřice se dávala s nějakou plovkou, nebo nějakým polystyrénem, nebo něčím takovým a tak se prostě začínalo rybařit ten systém vlastně té nástrahy mimo háček. Jinak tenkrát v těch 70. 80. letech vůbec neexistovalo něco, že by byl nádvazec mimo háček. Všechno se napichovalo, byla to kulička bramborová, bylo to kolínko, byla to žížala a tak to se rybařilo. To je pravda. Až v těch 90. letech přišla ta nějaká myšlenka, že by ta ryba mohla zkusit i tu návnadu jakoby mimo háček. Říkal se tomu vlasová metoda. Takže to byl ten začátek, kdy se vlastně poprvé nějakým způsobem v Anglii vyzkoušela rybařina mimo háček. Áno, áno, áno. Ono, jasné, to bola stránka tých nástrah a mňa by ešte zaujímalo takú vec, či by si mohol zaspomínať trošku na vybavenie. Jaké bolo vybavenie v tej dobe, jak sa zháňalo, že to nebolo úplne také dostupné, jak je teraz všetko dostupné, alebo kam ste možno chodili si pre vybavenie, kde ste hľadali nejakým spôsobom inšpiráciu, čo sa týka možno prutov, navijákov a podobne? Tak máš pravdu, ta možnost toho výběru byla velmi omezená a my jsme hlavně využívali značku, která se vyráběla u nás v Československu a byla to značka Tokos. Tokos byl výrobce laminátových prutů, prvních typů navijáků a velmi bych řekl takový omezený sortiment, vůbec nesrovnatelný vlastně s dnešní možností a vůbec jako s kvalitou. Prostě byly to pruty takové klasické, obyčejné a využívali je všichni rybáři, kteří rybařili. Žádné jiné možnosti prostě nebyly. Super. Dobre, v ktorom roku sa do toho zapletol tvoj syn Tomáš? Kedy sa teda narodil a kedy sa, jakým spôsobom sa Tomáš začal pridružovať k tebe? Tak Tomáš je 88. ročník, takže myslím si, že zhruba po těch 7-8 letech, kdy byla možnost, aby si udělal první rybářský lístek, tak to právě v té době se stal jakoby rybářem a tenkrát ta rybařina byla udělaná tak, že vlastně on nemohl jít sám na ryby. Jo, musel mít doprovod do 15 let a musel mít vlastně někoho, kdo ho nejenom tu rybařinu ještě přiučí po těch testech, ale hlavně kdo ho bude kontrolovat a kdo ho bude hlídat, aby dělal všechno správně, aby dodržoval přesně předpisy, jak se mají. A ještě jsme měli tady jednu takovou docela výjimku, protože třeba revír, na kterém já jsem rybařil a kdy já jsem dávno začínal,
tak to byl poměrně rozsáhlý revír. Jo? Byla tady možnost jít na řeku Moravu, na slepé odstavené ramena, jo, na Baťův kanál, který byl docela velmi populární. No a nakonec to dopadlo tak, že místní organizace rozhodla o tom, že tito mladí kluci i holky už začínali tenkrát, nebylo jich mnoho, ale začínali taktéž, tak budou mít možnost chodit na ryby jenom na malou část toho Baťového kanálu. Takže to byla taková věc, kdy nemohli jít na celý revír, to ještě nebyl Moravský rybářský svaz, jo, kdy nemohli jít na celý revír, ale mohl rybařit jenom na části revíru, kde třeba bylo poměrně dost takové té menší ryby, bylo tam spoustu karasů, bylo cejnů, jo, a tak vlastně tito mladí začínali jakoby pod kontrolou, aby měli nějakým způsobem možnost se to naučit co nejvíce na těchto omezených revírech. Takže tak to byl začátek vlastně té rybařiny v minulosti. Tomáš, ty jak si na to vzpomínáš? Byly to krásné roky, no. Nedá se to asi vůbec srovnat s dnešní dobou. A jako jsou to dvě takové zatím kapitoly v mém rybářském jako životě. Ty první začátky, hlavně ta příroda, ta obsádka těch vod. Já když jenom dneska srovnám třeba dravou rybu, jo, tak v těch vodách je toho poměrně míň. Dřív prostě na té řece Moravě třeba, kde já jsem dost jako vyrostl, tak jednoduše kam z toho hodil kolem břehu, tam vždycky buď chytil štiku nebo okouna. Dneska to tak není. Dneska musíš nachodit hodně kilometrů, musíš to znát a i tak častokrát jako nejsi úspěšný. Takže jsou to jako dvě rozdílné doby. Obě dvě ty doby mají jako hodně toho svého. Já jsem rád za to, že jsem poznal opravdu jako ty první začátky, kdy prostě ta rybařina a ty revíry, když to nazvu slovem, nebyly průmyslově nebo dobou jako zničené, byly to opravdu jako panenské vody, na které když sednu na kolo a jedu se kolem těch vod projet, tak už spousta z nich ani neexistuje. Jo, takže jako vzpomínám na to velmi pěkně, protože ta doba když jsem měl těch 8, 10, 12 roků, měli jsme chatu u vody, takže já jsem tam hodně trávil času a nebylo to jenom kaprařina, bylo to prostě všechno. Chytali jsme na splávek, na beach. Do dneška si pamatuju, když jsem opravdu jako, to jsem nechci, že bych se nudil, ale prostě když jsem měl takovou tu chvilku, kdy jsem nechtěl u těch prutů sedět, tak jsem si vzal beach, chytal jsem malé rybičky, plotičky, cejny, oukleje a to taky si myslím, že dneska jako dost těm mladým rybářům jako schází. Prostě takový ten přechod, projít si všechny ty rybolovné techniky, plavanou, v té době feeder nebyl a kaprařinu na rybičku, jo, to si myslím, že hodně tady tohle jako chybí. Takže jako já na to vzpomínám velmi, velmi pěkně, protože tím jsem se opravdu jako naučil poznávat tu přírodu, tu vodu, jak to funguje a do dneška z toho jako čerpám inspiraci, ať už na závore nebo při běžné rybařině, tak tohle mě hodně dalo. Jasne, rozumiem. A skúste ešte, menovali ste teda, že Baťov kanál, ale skúste možno ešte povedať také tie vaše lokálne nejaké revíry, ktoré ste v tej dobe navštěvovali. Tak jak vzpomněl Tomáš, byla to určitě řeka Morava, ta byla hodně zajímavá. A jako můžu říct, že tady v našem okolí jsou další krásné vody a jsou to Štěrkopísky v Ostrožské Nové Vsi. To je revír, kde dříve, opravdu jako dříve, hodně let zpátky, zhruba 30-40 let zpět, se vlastně vznikly těžbou. Vznikly soukromou těžbou, štěrkopísku a myslím si, že je to do dneška velmi navštěvovaná voda a opravdu velmi na úrovni. Část toho je i vodárenská nádrž, takže si myslím, že je to opravdu revír, který je hodně zajímavý a hodně navštěvovaný rybářema. A je určitě dobře obsazovaný, protože se tam chytají krásné ryby, chytají se kapři, štíky, candáti, bolení,
Takže je to opravdu voda, která je fakt na vysoké úrovni. A máme tady spoustu těch vod. Taťka ještě třeba nezmínil samozřejmě Pálavské jezera. Jo, to byl náš rajon. Já tím, že samozřejmě dokud jsem neměl řidičák, tak jsem byl odkázaný na své rodiče, kde mě taťka vezme. Takže hodně léto jsme trávili na Pálavě, jaro, léto, podzim. Jo, úplně jsme nikdy nebyli zatížení na nějaké zahraničí a na nějaké velké jako vzdálenosti. Tomu i já do dneška jsem nějak jako nepřišel jako na chuť, byť když už nějakou dobu nad tím přemýšlím, tak by to spíš pojal, jakože nějaký jako poznávací trip, zájezd, nějaká taková jako cesta, kterou bych prostě asi spojil s rodinou, nebo možná i sám, s přáteli. Takže jako to zahraničí nás úplně nějak neminulo. I když jsme ty možnosti jako měli, tak jsme prostě odkojení tady tou Jižní Moravou, těma Pálavskýma jezerama. Potom se otevřel Tovačov, tak hodně času jsme trávili na Tovačovských jezerech, jo. Takže spíš tady kolem toho komínu i párkrát na Orlíku, já jsem byl ještě tam taky pamatuju jako začátky, to už je taky nějakých 15 let, co jsem byl naposledy jako na Orlíku. Takže spíš jako náš rajon byla ta Česká republika, no. Jasne, rozumiem. Dobre, mňa by zaujímalo, páni, kto prvý z vás dvoch prišiel do styku s Boilisom? Kto s tým došiel? Zdeněk alebo mladšia generácia Tomáš donesol Boilis do domu a povedal, že poďme to skúsiť? Určitě to byl taťka. Určitě to byl taťka a z jediného důvodu, protože tak, jak zmínil na začátku, že v tom pracovním životě prodával a měl distribuci tady té značky Mitchell, tak kolikátý rok to bylo, když začal distribuovat, nebo se 94. Tak v 94. se seznámil s lidma ze značky nebo z firmy Senzas. Ne, 95. Tak 95 Senzas. Součástí Senzasu, která byla firma na výrobu krmení, dneska ji téměř každý zná, je to celosvětová firma, tak byla i další značka Starbaits. No a to byly první zkušenosti s Boilisem a jako lov samotný na tady tuhle dneska fenomenální nástrahu. No. Takže v 95. byl to taťka. Ano, to je pravda. Zdenku, ty si hovoril, že teda v tej dobe neexistoval nejaký vlasový prívez a väčšinou sa teda ľudia snažili tie nástrahy dávať na háčik a obkúkavať to z Anglicka, ale mňa by zaujímalo, že či hneď z prvej mal Boilis u vás alebo u teba dôveru. Či sa ti hneď začalo na ňo dariť, alebo si bol najprv na to skeptický, alebo či si na toto nejakým spôsobom pamätáš? No, něco si pamatuju, ale myslím si, že co se týká Boilí, byla to spíš taková, nebo vůbec jako nástrah mimo háček. Nemusel to být jenom Boilí. Bylo to pro toho rybáře taková opravdu jako absolutní novinka. Něco takového, do tomu prostě spoustu lidí nevěřilo, že může ryba zabrat na nástrahu a rybáři vytáhnout, aniž by ta ryba prostě nesežrala ten háček, jo? Že by se krmila něčím jiným, nebo že by ju ten rybář nalákal na něco jiného. Takže dá se říct, že to byla velmi pokroková metoda, vůbec chytání mimo háček a ten Boilí ještě více, protože samozřejmě to byly různé typy a velikosti kulíček, i nepravidelných kulíček, různých systémů, které se zkoušely mimo ten Boilies nebo mimo ten háček. A myslím si, že to docela chvilku trvalo, než vůbec se rybář český, slovenský tenkrát, než se vlastně zkusil přesvědčit, že tato metoda funguje
že ryba to umí, že si to najde a že je to velmi zajímavá návnada a nástrah. Takže myslím si, že byl to velký progres a mělo to určitý takový nějaký, bych řekl, taková novinka, kterou každý nemusel zkoušet hned okamžitě, když ji našel. Takže jasné. tak. Áno, áno, áno. A Tomáš, ještě bych chtěl vzpomnět, co se týká toho boilí, samozřejmě staré nástrahy nikdy nebyly dělané tak, že by měly různé příchutě. Jo, že by něco bylo jahodového, že by něco bylo třeba, já nevím, z boilí, tak jak jsou dnes, třeba nějaké příchutě nebo něco takového. To tenkrát vůbec neexistovalo. To byla prostě kulička a z ničeho nic se přicházelo na to, že by mohla být i červená, nebo že by mohla být černá, nebo že by mohla být hnědá. A tímto způsobem prostě vznikal vlastně ten typ toho boilí, nebo vůbec, jakoby ta nástraha boilí. Tomáš, ty jak si pamätáš na toto? Bol si skeptický, alebo hneď si proste vedel, že to proste chce čas a príde to, alebo ti to hned prišlo na prvú? No, já bych řekl, co já si pamatuju. Takže my, než jsme začali chytat na boilies, tak jsme začali pod tím háčkem chytat na kukuřici. A tam už jsme měli vyzkoušené, jakože to funguje. Jo, takže když došlo to boilí, tak to bylo něco úplně jiného. Z začátku možná nějaká mírná skepse bylo, ale to bylo do prvních pár záběrů a tam nebylo o čem, protože jako bylo to něco nového, co ta ryba neznala a ty první začátky byly opravdu jako krásné, že něco nového, funguje to, máš z toho radost a to fakt jako bylo super. Takže jako nemyslím, že tam byla nějaká jako skepse. Ta skepse byla asi do toho prvního záběru. Ale tím, že jsme to měli jako vyzkoušené na té obyčejné nástroje, na té kukuřici, tak tady prostě to fungovalo. OK. S vami ide ruka v ruke aj pretekanie a ja teda vás mám proste zafixovaných tak, že ste veľkí pretekári. A kedy vzniklo to, že začnete sa nejakým spôsobom fokusovať alebo zameriavať na takýto ten štýl tých pretekov, alebo teda, že navštevujete veľké množstvo pretekov každý rok? Od samého začátku. Dřív bylo normální, že každá organizace, na každé vodě byly závody, jo, takže já si třeba pamatuju, co mě do dneška mrzelo, když jsem byl malý a bylo to léto, určitě to bylo léto, tak já jsem dostal neštovice a celou tu dobu, co jsme byli na té chatě, tak já jsem proležel, nemohl jsem jít v vodě a to zrovna byly závody. Takže já si pamatuju, že tady tyhle závody byly odjakživa. No a pak samozřejmě jako ta vášeň něco dokázat, něco vyhrát. Dovolím si tvrdit, že to bylo od samého začátku. Že po těch závodech taťka dřív jezdil, byly to prostě takové menší závody, také gulášovky, jo, jedno odpoledne, jeden den, maximálně přes noc, nějaké nebyly propracované pravidla, chytalo se všechno, co se chytlo, to se změřilo, dřív se to asi ani nevážilo, že? Spíš se to měřilo, počet kusů a tak to byly takové ty začátky, no. Tak tady bych to viděl, že to bylo od samého začátku. Zdenku, ty máš jaký na to pohled? Tak opravdu z těch dob minulých, tak jak říkal Tomáš, byly to spíš závody toho typu, že se nedělaly nějaké mezinárodní závody. Byly to opravdu místní, na těch místních revírech. No a tenkrát žádná nějaká noční rybolov nebo něco takového se vůbec nikdo na to nemyslel, takže ráno se začalo třeba v 6 hodin a skončilo se v 10 hodin večer a to bylo všechno. Udělalo se vyhlášení a taková místní pohoda byla a to si myslím, že byl začátek tady těchto závodů.
Dobre, potom ďalej to pokračovalo ako? Boli nejaké zábrdy do Carb ligy, alebo niekam za hranice, alebo na nejaký, jak si spomínate, možno na nejaký svoj prvý veľký závod? Velký první závod, to bylo na Tovačovských jezerech. Ano. To byl ještě v té době, to byl nějaký rok 2006, 2007, No, to nějak takhle kolem roku 2005, tak to pořádal kapralský spolek. To byl, řekl bych, první takový jako nějaký kapralský spolek moderních jako rybářů, kteří se chtěli jako družit. Možná potom nějaká ta Carb liga následovala tady za tím kapralským spolkem a jednoznačně jako velký závod tohoto formátu, jak navštěvujeme dneska, jak jsou ty velké závody, tak byl Carb Marathon Tovačov. ano. Byl to závod opravdu jako na tu dobu velice profesionální. Bylo to pro 30 týmů a tam začaly ty první kaprské jako závody a ta první zkouška těch týdenních závodů. Takže to bylo určitě jednoznačně za mě jako Carb Marathon Tovačov. A ktorý to bol asi rok približne, pamätáte si? Já jsem měl 18 let, 18-19, takže to byl nějaký 98, takže nějakých 2006, No, tak nějak ten rok. No. Já jsem ukončil střední školu a šel jsem na výšku, takže mě bylo nějakých 18, 19 let. No, takže 20 let zpátky. Pusté. Dobre, a čo sa týka nejakého obsadenia, bolo to rídzo české alebo československé, alebo boli tam aj nejakí zahraniční pretekári, pamätáte si? V prvním ročníku určitě to bylo československé maximálně. Určitě. To v té době ta rybařina, nebo ta kaprazina, ta moderní kaprazina, byla jako ta československá úplně v kolébkách. Jo, to v 90. letech se tady objevil nějaký boilies, byl tady přelom milénium a těch 2000 se to začalo tady nějak jako tvořit. Jo. Dneska, co ty značky jsou na trhu, tak z kraje ani toho nového tisíciletí vůbec ani neexistovaly. To tady byl Těšinský, možná Lukáš Krás začínal, potom Vápeník, Sportkár, jo, takže těch značek jako bylo hodně málo. Určitě to bylo československé. Ale samozřejmě, jak závod šel a jak prostě ročníky ubíhaly a dostali se vlastně mezi lidi, jak je to organizované a co jsou to, jako na jaké úrovni jsou ty závody, tak pochopitelně, že se i mně podařilo dostat na ten závod reprezentanty nebo bych řekl rybáře ze zahraničí. Takže mělo to určitě odezvu i do zahraničí tady tohleto. Dobre, super, OK. Toto sme prešli, to bolo teda závod v Česku, alebo český závod a potom postupne teda zmedzinárodnil. A ďalej, jak to postupovalo? Čo bolo ďalej? No, v té době, když někdy končil Carb Marathon Tovačov, protože dneska už je to historie, už to není samozřejmě, tak se objevil nějak závod na Šíravě. Ano. Na Zemplínské Šíravě. Ano. Určitě to bylo hned nějak ten rok 2, 3 potom. Jo. Samozřejmě byli tady i v Čechách, si nespomenu, ta voda, do dneška je tam ten závod, ne Chlumec, na Štítě. Na Štítě taky byl závod, tam se závodí do dneška, takže to byl taky takový jako jeden z těch větších závodů, ale rozhodně Carb Marathon Tovačov následoval Šíravský kapor. Dobre, Šíravský kapor následoval, bol to pre vás v tom momente nový pretek
Jaký bol váš názor na to? Boli ste tam, neboli ste tam, rozmýšľali ste o tom, alebo zúčastnili ste sa, alebo jak to pokračovalo ďalej? No, Zemplínský kapor vlastně letos bude už 18. ročník, takže on už má nějakým způsobem prostě velkou historii. A vlastně de facto já jsem se podílel na začátku toho závodu. Ne rybářsky, ale že jsme prostě pomáhali nějakým způsobem podporovat ty rybáře. Tenkrát to nebylo nějaké veliké sponzorství nebo něco takového, ale prostě ten začátek byl takový trošilinku těžší, a protože to je voda chyť a pusť, takže to vždycky bylo takové, takže byl to zajímavý začátek, protože vlastně ten Zemplínský kapor vznikl na popud Michalovců a prostě byl to opravdu začátek, který si myslím, že dal velké, můžu říct, že dobrozdání tomu, že vůbec začali na takovýchto velkých vodách kaprařské závody jako speciály kaprařské. Takže myslím si, že ten začátek byl hodně zajímavý a nebyl podle mě vůbec lehký. Takže prostě ten Zemplínský kapor je určitě začátek tady těchto těžkých kaprařských závodů, které dneska jsou. A já si ještě, když nad tím takhle přemýšlím, tak potom ještě ale byl předtím, nebo nějak souběžně závod na Liptovské Maře. Na Liptovské Maře, ano. Na Liptovské Maře, tam taky byl závod tohoto formátu, ale tak tam je to složitější, to se neudrželo, ale Liptovská Mara určitě byla taky takový přelom z těch gulášových závodů do toho opravdu jako velkého vstupu těch velkých jako mezinárodních jako závodů. Som veľmi rád, že si tú Liptovskú Maru spomenul, lebo ne každý to úplne vie a ne každý si úplne na to pamätá. Super. A koľko ročníkov Zemplínského kapra vy máte za sebou? My jsme byli spolu poprvé 2014. Ty jsi prodal firmu 2013. Ano. A od roku 2014. Spolu jsme od roku 2014. Až vlastně do minulého roku, hej? To byl poslední váš společný. Přesně tak. Já jsem byl předtím dvakrát, 2013 a 2012. To jsem byl pokaždé s někým jiným. Poprvé jsem tam byl s Peťou Fierkou a rok potom jsem tam byl s Willibaldem Malým. A 2014 jsme byli společně už s taťkou a to jsme si vytáhli Pálkov 5. To jsme měli první spolu, co jsme jeli na tento závod, to jsme měli spolu Pálkov 5 vylosovaný. Dobre, že si to Tomáš spomenul, že si bol s Willibaldom a predtým ešte s Hofím. To bolo ešte za čias Starbajcu? Ano. No, s Peťou Fierkou ano. A v roce vlastně s Vildou, tak my už jsme totiž část, mimo jiné, vlastně mimo ten Starbase, tak jsme měli v taťkové firmě i značku Berkeley a firma Berkeley v roce 2006, 7, 8 v těchto letech přišla s kaprovým programem Gulp Carp. A já už v té době samozřejmě chvilku jsem chytal na Starbase, co mi fungovalo, chvilku jsem chytal na Gulp Carp. Když to takhle srovnám víc, v té době samozřejmě jsme se orientovali na ten Starbase, protože to bylo gro toho, aby jsme tu značku dotáhli někde na nějakou úroveň do podvědomí. Takže určitě tam bych to tak rozdělil tak nějakých 65 na 45 a s Vildou už jsme nějak částečně se dělili. On samozřejmě chytal si Starbase, já jsem si zkoušel nějaké věci a už jsem asi převážně chytal na Gulp Carp, ten končil a už to bylo vlastně Carp only. Takže já už ten poslední ročník s Vildou jsem chytal, pamatuju si na broskev černý pepř. Přesně, ano. Carp only.
Mhm. Dobre, ono potom vlastne po roku 2005 neskôr začali vznikať iné preteky. Samozrejme, vy ste spomínali už aj Pálavu a Pálavské jazera. Začalo vznikať Stars to Hell, potom neskorej teraz posledné 3 roky aj Králova, ale poďme a samozrejme Balaton, nesmieme opominúť. Poďme teda, presúďme sa po tom roku 2015 a ja som videl nejaké fotky aj z vašeho archívu, že vy ste samozrejme boli už aj na Balatóne, boli ste aj na Pálave, na Starstove som videl nejaké fotky. Ktoré to boli roky, alebo koľko ročníkov? Na Balatonu, na Balaton kromě prvních 2 ročníků prvních, tak jsme byli na všech. A letos, jestli správně pamatuju, tak bude 11. ročník. Asi Áno. to tak nějak bude, Myslím, že to tak vychází. Já jsem teda jednou nebyl s taťkou, protože to byl vlastně covid a já jsem dostal pár dnů předtím covid, měl jsem strach vycestovat z republiky, i když vím, že nějací střelci normálně to neřešili, přejeli hranice a prostě jeli. Nějak mi to nemrzí, protože v té době prostě ta morálka si myslím, že v těchto chvílích je na prvním místě. Takže nějakých 9. letos ročník nás čeká na Balatonu. Kromě prvních 2, první a druhý. Prvních 2, 3, no, tak nějak, ale na třetím asi byli, určitě. Ano. Dobre, presúďme sa teda k vám do Čech a na tú vašu domovinu, na Pálavu. Ja som videl fotky nejaké aj odtiaľ. Zdenku, čo vy a Stars to Hell? Tak já si myslím, že Stars to Hell je velmi zajímavý závod úplně od začátku. On totiž měl jedno absolutní specifikum. Ty začátky nebyly v těchto měsících, jak jsou teď, protože ten závod se teď ubíhá vlastně, nebo probíhá první týden v říjnu a ty první, možná, ať moc nekecám, 3 nebo 4 ročníky byly v srpnu. Byl poslední týden v srpnu. A ta Pálava bývá dost jako taková složitá, že v těch srpnových suchých letech bývá dost málo vody na té pětce. Jo, tak bývají problémy s vodou. No a pak nakonec to dopadlo tak, že když se tato situace opakovala, tak se nakonec organizátoři dohodli s Moravským rybářským svazem, že to přesunou na říjnový měsíc, který bývá, co se týká vody a vůbec toho stavu té nádrže nebo vůbec té kaskády, tak to přesunuli na ten říjen a ty ročníky mají daleko lepší úroveň, než měli v tom srpnu v těch velkých vedrech a v těch velkých horkách, kdy ta voda byla i poměrně dost zanešená sinicema a takto, takže zhruba opravdu teď úplně si nejsem vědom nebo nejsem jistý, který ročník to byl, ale minimálně od toho 4. 5. ročníku se to přesunulo do těchto měsíců podzimních. Áno, presne tak. Dobre, takým nejakým spôsobom sme zabrdli do všetkých tých najväčších pretekov tu u nás v okolí. Je ešte niečo také, čo by ste v rámci pretekov chceli vy vypichnúť a čo by stálo za zmienku? Skúste povedať. Tak já díky tomu, že jsme vyhráli i Tovačov, já jsem vlastně vyhrál Tovačov s Peťou Ofierkou a součástí první ceny byl volný lístek na World Cup Classic, tak v podstatě to bylo ročník, kdy World Cup Classic se stěhoval z Madine do Itálie na Bolzenu, což to úplně nebyl jako ideální jako revír, protože ta Bolzena je sopečného původu, takže tam jsou 60-70 metrové hloubky, není to úplně jako asi na kaprořinu ideální. Možná se vrátit na ten World Cup Classic, ale tak nějak jako ty závody asi do budoucnosti úplně neplánujeme nějak rozšířit. Spíš bychom se chtěli soustředit na trošku větší klidu té vody, protože ty závody jsou dost jako psychicky, fyzicky náročné, rok od roku je to těžší a těžší, jo, ať už s vybavením a se soupeřem a už opravdu jako, já si pamatuju,
ještě před 10 rokama, že polovina jako startovního pole bylo do počtu. Prostě ti závodníci tam přijeli se pobavit, jo, a v noci spali, přes den rybařili a dál to neřešili. Dneska prostě pokud chceš na těch závodech udělat výsledek, tak musíš jet 24 hodin non-stop. Už my jsme dřív zvládali závody ve dvou, jo, i na Zemplínské šíravě. Když jsme vyhráli v roce 2017 Zemplínskou šíravu, tak jsme ji odjeli ve dvou. Dneska to neexistuje, dneska už ti závodníci, týmy jsou 3-4 členné, takže tam jako se střídají, jeden jde spát, dva rybaří, třetí je na břehu, takže je to opravdu jako fakt už velice jako fyzicky, psychicky náročné a úplně se to někam posouvá, kde to v tom prvopočátku absolutně jako nebylo. Takže, ale vyvíjí se to. Určitě je to populární. Jestli je to trend v budoucnosti, to se uvidí, ale nějak, jako, že bychom měli nějaké jako další plány, objevovat nějaké nové závody, uvidíme. Možná nějaké výzvy jsou, něco se rýsuje, těch projektů kolem nás, co se tvoří hlavně druhýma lidma, ne úplně jako náma, tak jako jsou. A úplně si nemyslím, že je to taková ta ortodoxní jako kaprařina na těch závodech. Takže spíš jako udržet se mezi tou elitou, navštívit pár těch závodů, protože ono taky jako toho času není mnoho v průběhu toho roku, protože spoustu těch závodů je na podzim, jo, moc přes léto se to nedělá a na jaro to tam taky jako není moc jako kam umístit, takže jako úplně nevím, kam bychom měli co objevovat. Takže spíš je to o tom udržet se na těchto závodech a na těchto závodech být úspěšný. Jasne, rozumiem. Zdenku, za vami je vidieť veľké množstvo trofejí. Keby ste mali jednu jedinú vypichnúť, ktorá je pre vás tá najcennejšia? Určitě. Já jsem si 100% jistý, že nejcennější je vítězství na Zemplínském kaprovi 2017. Určitě. Protože to bylo opravdu, to byl tak neskutečný týden, to se sešlo tolik věcí, které byly prostě hodně složité, špatné počasí, problémy s bouřkama, problémy s větrem. Jo, takže bylo to prostě takové, že to bylo fakt fyzicky velmi náročné. A když ti řeknu, že start byl v neděli, tak jak býval v neděli ráno a my s Tomášem jsme si šli lehnout v úterý večer, kdy byl první červená vlajka, tak nám nebudeš věřit. Kdy byla první černá vlajka, kdy se nemohlo jít na vodu. Takže my skoro 3 dny jsme nezamhouřili oka. Takže tohle to beru jako ročník a závod a vlastně výsledek jako pro nás 2 absolutní top. Tomáš, ty asi súhlasíš, že? Souhlasím určitě. Já si sice vážím každého vítězství, ať je to vítězství v závodu, sektor, největší ryba, cokoliv, jo. Úplně nechtěl bych tak to nebo to jako upřednostnit, ale když to mám jako říct, čeho si jako nejvíc cením, tak v tuto chvíli je to určitě vítězství na Zemplínské šíravě, protože bylo to náročné, bylo to ve dvou, bylo to něco výjimečného, protože to místo, které my jsme si vylosovali, tak bylo jenom ten jeden rok. Jo? Bylo to v rezervaci, poznali jsme zase kousek té Zemplínské šíravy, kterou jako při závodu není možné jako poznat. Zavzpomínal jsem si na to, jaké byly ty první začátky té rybařiny, že když jsme začínali jezdit na Pálavské jezera, kde bylo opravdu jako dřív těch ryb, že to řeknu jako hnoje, že to bylo naskládané jako na patra, dneska už to tak není, tak když začaly záběry, tak se s těm prutům mohl postavit a to šlo zprava doleva, nebo zleva doprava. A opravdu jako to byl jeden prut vedle druhého, když tam měl 15-20 prutů, jo, že tam bylo, že vyjel
výpravu 5 kamarádů, tak zvěděl, že když to začalo brát, tak prostě všechny ty pruty ti odjeli. A to se dělo na té Zemplínské šíravě, na tom Kusíně. Přesně takhle, že když jsme měli záběry, tak nebylo problém, aby na všechny 4 pruty jsme měli prostě jízdy. To bylo něco neskutečného. Takže jako z tohoto pohledu, tam jsem si zavzpomínal na ty dětské časy, takže tohle je pro mě určitě jako jedno to nejcennější, co jsme zatím jako vyhráli. Super. Super, dobre, bomba. Páni, s vami sú spojené v posledných rokoch dve značky, teda je to Starfishing a je to potom neskorej Carp Only. Poďme sa porozprávať trošku o Starfishingu. Koho to bol nápad, kedy tá značka vznikla a ako vznikala? Zdenku, skús ty. Tak Starfishing vznikl v době, kdy já jsem prodával rybolov v roce 2013 a měli jsme s Tomášem dilema, jestli bude chtět pokračovat dál v rybařině, anebo jestli půjde mimo rybařinu a udělá si vlastně svůj biznis. Nakonec jsme se rozhodli, že si uděláme svoji značku, kterou začneme vyrábět i v zahraničí. No a v roce 2014 tato značka vznikla a funguje do dneška a myslím si, že poměrně dobře. A čo obsahuje táto značka? Na čo sa zameriava? Tato značka se zaměřuje na celou kempingovou část. Jo, vyrábíme bivaky, lehátka, stoličky, vyrábíme spotřební materiál, jako jsou různé podložky, prostě tak vezírky, různé chrániče a takovýmto způsobem na tuhletu část rybařiny. Je to vyloženě pro kaprařinu. Čiže vlastne 2014, čiže značka vlastne teraz má, dajme tomu, 12 rokov. Ano, určitě. Ano, přesně. Vznikla v prosinci 2013 ano. Založením SROčka a tak, jak taťka říkal, v tom roce 2013 prodával rybolov a byly tam 2 entity. Entita Sensas, která koupila rybolov, a entita Pure Fishing, která je to největší firma na světě, která vlastní GRC, Mitchell, Abu, Penn, XY dalších jako značek. A v podstatě tyhle Pure Fishing značky šly pod značku Starfishing, která dodnes dělá distribuci. Samozřejmě Pure Fishing je na českém a slovenském trhu tak jako v celé Evropě napřímo, ale pro část těch obchodů využívají i menší jako distributory. Je to běžné, aby ta obchodní síť byla zásobená hlavně z pohledu těch malých obchodníků, kteří nemají tak jako takové ty velké možnosti, hlavně ty finanční, aby prostě udali několika milionové předobjednávky a dostali se na tyto podmínky. Takže prosinec 2013 a první rok, možná 2, to bylo takové přeprodávání těchto značek a rok 2015 to byla asi první dodávka už jako té naší produkce, kde jsme začali křeslama a lehátkama. To byly první jako produkty. Dobre, v tej dobe, čo sa týka krmenia, tak už v tej dobe bolo Carp Only, ale asi predpokladám, že ne ešte úplne pod vami, a ak sa nemýlim, je to tak? Je to tak, protože Franz de Coulard, který měl na starosti Gulp Carp v té firmě Berkeley, potažmo jako v Pure Fishingu, tak Američani, protože majitelem Berkeley a Pure Fishingu jsou Američané, tak tenhle projekt Gulp Carp ukončili. Vyhodnotili si, že to pro ně je běh na dlouhou trať, ta návratnost je složitá, dlouhá. No a co s tím? Ve firmě
byli šikovní lidi, kteří tomu rozuměli. Bylo to výborně rozjeté. Výborně rozjeté. To je dneska, když dojedeš na západ, Německo, Francie, Benelux, Rakousko a zeptáš se na Galpcard, tak téměř jako všichni ti obchodníci to znají. Takže ten Franc, nevím, nikdy jsem se neptal, jak to bylo, každopádně jednoduché pro mě vysvětlení, asi do toho nemá moc nějak smysl tam předávat. Odešel z jedné firmy, přešel do druhé firmy, Galpcard přejmenoval na značku Carp Only, my jsme se znali a v průběhu toho roku 2014 mě kontaktoval, jestli bychom neměli jako zájem mu v tomto směru pomoct na českém a slovenském trhu. Já jsem věděl, že ty produkty jsou kvalitní, fungují, mají úroveň, má to tam hlavu a patu, protože nevznikalo to nikde na koleni, nikde v garáži, prostě Galpcard vznikl opravdu jako technologicky vymýšlený jako produkt, kdy se sestavily různé recepty, ty se testovaly v bazénech, na kaprech, jo, jestli ten kapr nasaje kuličku, jak ji dlouho udrží v tlamě, jestli ji vyplivne, nebo jestli ji pozdře, jo, jak se chová k tomu krmení. Takže opravdu jako tam to vznikalo hodně dlouho, než vůbec jako to přišlo jako k vodě. Roky rokoucí se to testovalo na spoustu jako revírek. Tady byl v Evropě obrovský jako testovací tým. Takže tady já jsem věděl, že když do tohohle půjdeme s tím Francem, takže že to jako bude úspěšné a myslím si, že jako za ty roky se s tím udělal kus práce a ještě nás velká kus práce čeká. Velmi velká, ano, je to pravda. Áno, áno. A potom vlastne, kedy nastal ten zlom, že Carp Only je vlastne vašou značkou? Kedy sa to stalo? No, trvalo to pár roků. Pár roků to trvalo, protože Franz už poměrně je pořád starší člověk, už ten drive tam nebyl. V roce někdy 2017 se to přestěhovalo do České republiky. Mm-hmm. A od roku 2017 do dnes se to Carp Only vyrábí v České republice. Takže my jsme opravdu jako byli od samého začátku. Nebylo to nikdy v těchto letech 2017, 2020 na prodej. Jo? By tam vstoupil do toho druhý spolumajitel, který byl rodinným příslušníkem France. A někdy, když to řeknu 2 roky zpátky, nebo byl to rok, my jsme to koupili v únoru 25 a mohli jsme jednat o tom, že by to nějak jako přešlo od nás do 2003, 2024, tak nějak Přesně to bylo. Ano, byla to dvouletá práce, to jednání, bylo to takové, bych řekl, trošku složitější, ale nakonec se to podařilo a jsme rádi, že se to podařilo. Super, čiže teraz vlastne 100% výroba je v Českej republike a značka je v českých rukách. Ano, přesně tak. Si hovoril si, že únor 25, čiže budúci mesiac bude rok. Přesně, rok, ano. OK. Dobre, super. Ja mám otázky nejaké aj od ľudí, samozrejme aj na novinky a takto si necháme ešte nakoniec k tým otázkam od ľudí na novinky od Carp Only, či nejaké sú pripravované, alebo či nejaké budú na novú sezónu a takisto aj na Starfishing. Poďme teraz ešte trošku ďalej ku kaprárine a k vám. Páni, jakú ste mali sezónu 2025? Jak ju hodnotíte? Skús ty, Tomáš, prvý. No, já to řeknu úplně na rovinu. Já, jelikož jsem v takovém tom období, kdy mám rodinu, jo, mám malé holky, které jsou v první a v třetí třídě, takže mě hodně dávají zabrat. Já se jim chci věnovat, protože ta doba strašně letí. Tak já úplně poslední roky té rybařině moc nedávám. Vážím si, když
vyjedu k vodě, takže spíš bych to viděl, že momentálně můj jako rybářský život se točí kolem závodu a pár nějakých výprav v průběhu jako roku, tak jako úplně to teď není jako na pořadu dne. Každý den mě to prostě mrzí, přemýšlím a chci využít ten čas jako na maximum. Na druhé straně je ta práce, která je jako hodně, máme před sebou tady ten velký jako projekt, v kterém prostě chci být úspěšný a chci to někam jako posunout. Takže jako za mě spíš bych to tak jako se soustředil, že letos bych to zhrnul, že se jednalo hodně o ty závody. Tam jsme pochytali spoustu krásných ryb, zažili jsme krásnou výpravu na Balatonu, jo, tam jsme pochytali krásné lisce, užili jsme si to celý týden. Na Zemplínské šíravy se nám taktéž zadařilo. Konečně se nám podařilo za 20 let, co jezdíme, mít největší rybu závodu, takže i tahle jako cena ze závodu se nám podařila získat. Takže to hodnotím jako pozitivně. Určitě to byla dobrá sezóna. Co jsem využil, to jsem mohl využít. Asi si nic tak jako říkám, že tam jsem to spackal, tam jsem to nevyužil. Prostě momentálně je to rodinný život, ta firma, a pokud zbyde čas na jiné věci, tak k vodě vyrazím a úplně se nehoním za nějakou velkou rybou. Prostě chci být v té přírodě, chci si pochytat ty ryby, chci si to užít, vyčistit si hlavu. Takže jestli chytnu 10kilového kapra nebo 5kilového kapra, každý kapr mě udělá radost. Nemusí to být kapr, může to být cokoliv jiného s holkama, nebo ta starší Izabelka, tak ta už má rybářský lístek. Tak jsme byli letos i na prvních jako závodech, kde jsem vzal feeder. Byl to čistý průstřel, ale i tak to k té rybařině patří, není to jenom o úspěchu a o tom ukázat, že jsem vždycky nachytal. Já jsem přesvědčený o tom, že když půjdu k vodě 10krát, tak minimálně 5krát nic nechytnu. A to je potřeba taky jako zmínit, že to není jenom o tom úspěchu, ale hlavně ty neúspěchy podle mě ty úspěšné rybáře posouvají dopředu. Zdenku, ty to máš ako? No, já to mám trošilinku, protože děti už jsou vychované, tak jak tady Tomáš vzpomněl. Já můžu říct, že se hodně věnuju, teda velice moc se těším vždycky na ty závody, protože ty závody byly vždycky pro mě takovým top obdobím z toho roku, ale velké většině se věnují právě chytání, jak Tomáš říkal, kolem té naší chaty, protože máme chatu rybářskou na rozhraní krásného jezera 15-16 hektarového starého odstaveného ramenem Moravy řeky. No a kousek od toho asi 50 metrů teče řeka Morava. Takže já ve velké většině trávím rybářský čas tady na těchto dvou místech a opravdu jsem tam maximálně spokojený. Co se týká těch větších jezer, jako je třeba Pálava, tak to je moje absolutně srdeční záležitost. A začínal jsem třeba na té 5, se otevřela rybářský v roce 87 a já od té doby jsem tam každý rok, někdy jsem tam býval i každý měsíc. No a co se mně před 2 lety tam absolutně podařilo, tak je kapr 31-44 kg, protože tam ty 30 se až zas tak moc nechytají, jo, takže takováto ryba se mě tam podařila a to jsem úplně byl šťastný, neskutečně šťastný, protože opravdu tu vodu znám od 5 přes 6, přes 7 a taková ryba se teda podaří opravdu hodně málokrát. Co se týká toho letošního roku, tak jak jsem vzpomněl, Morava a právě to odstavené rameno říční od řeky Moravy,
Jo, jmenuje se to Uhliska a tam je moje druhá část a tam trávím zbytek toho rybářského roku. Takže tak. A ještě jsi byl na Šíravě letos, tak se ti A- poplu. A ještě jsem byl teda, co se mně podařilo, tak jsem byl na Šíravě poslední týden v červnu a tam jsme si neuvěřitelně zachytali, tam jsem byl maximálně spokojený a největší kapr 26,40. Takže rybařina, co se týká toho loňského roku, pro mě absolutně top. Super. A hlavně kaprařina. Super, super. Mňa teraz ešte napadlo, jak si začal rozprávať, napadla ma jedna taká interná otázka. Poďme trošku ešte k Pálave. Keď zaspomínaš na Pálavu, a teda na tie roky predtým, hovoril si, že ju otvárali tuším 8-7, tak jak veľa sa zmenila? Jak moc sa zmenila a jak moc sa zmenila ten rybolov na nej? Lebo predpokladám, že v tom období tam neboli žiadne lode, prípadne možno tých rybárov bolo menej. Skús to trošku tak porovnať, tú dobu teraz a tu predtým. Přesně tak. Takže ten rybářský začátek na té hlavně teda my jsme jezdili na 5, protože ta 6 je vlastně rezervace, to je ta střední nádrž a ta se chytá jenom z jedné strany a je tam omezená část, kde se rybaří. 7, to je ta vrchní, to je vlastně ta přítoková od Drnholce, takže ta je starší rybářský, ale mě hlavně zajímala ta 5, protože ta se otevřela jako poslední a je nejhlubší a je z celých té kaskády jezer největší, má 1600 hektarů, takže tam ta rybařina začínala velmi zajímavě, protože to byla rybařina pouze na odhod, žádné nějaké zavážení nebo něco takového tam neexistovalo a vlastně ty první začátky tam byly nádherné, jo? To byla opravdu, ona ta nádrž se nějakou dobu napouštěla a ryba se tam sadila, takže těch ryb tam bylo opravdu jako velké množství a krásný ryb, protože to byly ročníky, kdy se tam opravdu vozily stovky tun kaprů, všech tady těchto a nerybařilo se tam, takže ty začátky, kdy se vlastně odhájila ta voda, tak byly rybářsky velmi zajímavé. Netrvalo to nějak dlouho, protože pochopitelně, jak se otevřela, tak už se ty ryby tam začaly brát, jo, odvážet, ale i tak ty začátky tam byly stále nádherné a opravdu je to voda, která já si myslím, že co se týká i výsledků vůbec jako rybářských odlovů, tak si myslím, že patří určitě tady v této střední Evropě k jedné nejhezčích vod, co se týká rybařiny. Super, OK, paráda. Dobre, poďme na rok 2026. Jaké sú plány? Tomáš, ty si hovoril, že proste držať sa nejakých tých štandardných pretekov, držať sa proste v tej elite. Je niečo také výnimočné, že čo sa chystá na rok 2026, alebo proste je to váš štandard a ten si proste pôjdete? Letošní rok určitě bude takový standard. Nemyslím si, že to bude nějak jako přelomové, i když máme nějaké jako plány, jo, ale to jsou takové spíš jako myšlenky. Pokud se budeme bavit o tom, tak já bych chtěl víc času trávit u vody, mimo ty závody. Jo, takže to je za mě určitě se častěji dostat jako k vodě, protože říkám, momentálně je to skrz jako mé vytížení jako ten největší problém. A na závodech nás letos uvidíte na Balatonu, začínáme Balatonem, jo. Pojedeme už Zemplínskou Šíravu a Stástovel. Jestli mezi tím nebo potom ještě něco uvidíme, protože jako těch závodů je spoustu, chtěli bychom samozřejmě být na všech závodech, ale to prostě to nejde. Jo. Na Šíravě teď bude nový odhozový závod, ten je taky zajímavý. Je to v docela dobrém termínu, protože na jaro z začátku sezóny těch závodů moc není, kromě jako Balatonu, spíš se to všechno odehrává na podzim,
a tam jako být vyautovaný na měsíc a půl, to v našich možnostech není, protože nemáme desítky zaměstnanců a tak, abychom prostě mohli všechno zvládnout. Takže spíš to bude takový standard a budeme se soustředit hodně do toho pracovního, testovat nové věci a posouvat některé věci, které potřebujeme posunout. Mm-hmm. Já jenom, jestli můžu, tak k Stars to Hell v letošním roce Stars to Hell slaví 10. ročník jubilejní a od organizátorů byla taková myšlenka, že by zkusili oslovit týmy, které se v průběhu těch předešlých 9 let nějakým způsobem umístili a oslovit je, jestli by neměli zájem se tohoto 10. ročníku zúčastnit. Takže my jsme přislíbili účast, protože v těch minulých ročnících jsme se taky umístili a poměrně dobře na Stars to Hell, takže jsme se rozhodli, že se tohoto 10. ročníku jako jubilejního zúčastníme. Super. Mňa teraz ešte napadlo, ja som priamo spätý aj s media tímom na Královej. A čo ví a Králova? Je to otázka prostě toho času? Je to především otázka toho času. Na první ročník jsme byli přihlášení, nakonec jsme to museli odhlásit skrz pracovní vytížení. Na druhém ročníku jsme byli. Neuspěli jsme, ale to tak prostě je. Není to o tom, že by jsme neuspěli, tak tam nepojedeme, to určitě ne. Já už jsem klukům Majovi Kopetičovi a klukům kolem vykládal, když byli za náma, že se právě rýsuje něco takového jako car only, že bychom to měli koupit a že prostě musíme se soustředit spíš tímhle směrem. Takže jako určitě neříkám, že se do budoucna jako nezúčastníme. Králova je specifický závod. My jsme při tom druhém ročníku neměli jako štěstí na los, ale jako proč ne? Takže jako nevidím tam nějak, jako, že bychom na to zanevřeli. Je to prostě závod, kde se nebudou nikdy chytat podle mě stovky jako kilo. Mm-hmm. Jo. Tam to bude velice vždycky složitá ta rybařina. Zajímavý závod do poslední hodiny. Určitě. Jo, už jenom z pohledu toho formátu, že je to na 3 nejtěžší ryby a s tím, že ta ryba kdykoliv z té Králové může ujet. Jo, to si myslím, že se liší hlavně od těch klasických závodů, ať Balatonu, ať Stars to Hell nebo Zemplínské šíravy, že prostě tam nemá kde ta ryba moc jako ujet. Když na Stars to Hell na Pálavě zavřou vrata, tak prostě ta ryba nemá kam ujet. Jo, takže Králová bude takový jako hodně závod, kde je potřeba se obrnit jako trpělivostí a doufat do poslední chvilky, protože ty 2-3 ryby se tam dají chytit během jedné noci. Ano, přesně tak. Já k tomu ještě taky dodám, já jsem velký fanda tohohle závodu. Mně se ten závod opravdu jako fakt velmi líbí. Jediné, co je prostě ta záležitost pracovní, že to vytížení je dost velké právě z toho důvodu té nové značky Carb Only a právě v tomto termínu se dost připravuje nový rok, takže, ale nikdy neříkej nikdy, já si myslím, že se určitě s Tomášem na Královou vrátíme, ale ještě nevím kdy. Super, dobre, OK. Dobre, väčšinu tých otázok, ktoré sme mali aj od ľudí z toho včerajšieho storíčka, tak sme zodpovedali aj v podcaste, ale ja tu predsa len nejaké mám. Ahoj Adam, prosím ťa, opýtaj sa chalanov, či sú viac odhodári alebo vyvážkári. Zdenku, skús ty. Tak, pokud se budeme bavit o závodech, tak jsme v každém případě víc vyvážkáři. To je bez jakékoliv debaty, protože se účastníme vyvážecích závodů, takže to v každém případě.
Jinak, co se týká odhozů, já mám za sebou cirka 30 let rybolovné techniky, určitě to každému něco říká, jo, rybářům i profesionálům, kdy rybolovná technika byla, nebo je ještě do dnešní doby, co se týká České republiky, na top světové špičce. A tam se samozřejmě nejenom háže na terče, ale háže se i do dálky. Takže pro mě odhozová záležitost není vůbec žádný problém a rád chodím na odhozy a rád chodím na odhozy daleké. Takže tolik zodpovězení otázky. A kdyby někdo chtěl poradit s odhozovou záležitostí, tak ať se klidně na mě obrátí, rád mu poradím. Super, super. Tomáš, ty? No, celý život jsem vyrostl na odhozu, protože v těch začátcích jako ty lodě nebyly. Samozřejmě jako takové jako byly, ale v té rybařině nebyly moc zaužívané. Ano, navštěvujeme teď závody, kde se vyloženě jako používá lodě, takže jsou to vyvážkové lodě. Musím říct, že já mám rád tu svobodu, když v noci vyjedu na tu vodu, jsem uprostředka toho jezera, jsem tam sám, jo, mám to prostě rád. Zase na druhou stranu, vždy to většinou dopadá tak, že všichni potom chytají jednu hranici. Při tom odhozu, za mě, ten odhoz víc dokáže ukázat kvality toho rybáře. Já jsem absolvoval spoustu odhozových závodů a kdo se zúčastní odhozových závodů, tak ví, že každý ten metr, půl metr, když se dostane za toho svého souseda, soupeře, je rozhodující. Takže jako za mě mám rád vyvážkové závody, určitě to bez debaty, ale pokud bych se měl v tuto chvíli rozhodnout, tak bych asi šel na odhozový závod. Takže za mě, já mám prostě rád ten odhoz, ale ta vyvážka mě prostě láká tím, že opravdu na té vodě získám tu svobodu. OK, dobre, super. Ďalšia otázka. Rád by som sa spýtal, aké budú novinky od Carp Only, prípadne Starfishing. Aké budú novinky, chalani, z vašej dielne na rok 2026? Je niečo pripravené? Máme pár novinek připravených, nebudu říkat, kdy je uveřejníme, jestli to budou sladké nebo kořeněné nebo masovky. Pracujeme na novinkách, to bez debaty. Pro nás je hrozně důležité, protože my, když jsme tu značku Carp Only kupovali, tak jako interně vnitropodnikově se ta značka úplně jako nenacházela jako v top kondici. Nebyly tam nějaké jako velké zásadní jako problémy, ale bylo to spíš jako problém jako managementu, že ten management, který tam byl, tak nebyli rybáři a prostě já mám za těch 20 let jako zkušeností, že té rybařině musí někdo rozumět, jo. Ti tabulkoví manažeři úplně to není jako ideální, musí tam někdo být. A takže pro nás je priorita, a to se nám podařilo v roce minulém, spoustu věcí napravit. Jo. Udělali jsme novinku v řadě Frenetic, což je vlastně ekonomická verze. Jo, tak jsme nám udělali novinku Chili Mango, kterou jsme uvedli na trh v létě. K mému velkému jako překvapení jsme věděli, že mango jako je momentálně hodně jako populární, tak se to zařadilo mezi jedno z nejprodávanějších za tu krátkou dobu příchutí v té řadě Frenetic a pochytalo to krásné ryby, opravdu jako krásné ryby, i spoustu ryb přesahující jako magickou hranici 20 kg. Takže to byla jedna část a ta druhá část je, že začínáme pracovat právě na té prémiové řadě, jako je Red Diablo, Squid Liver, a tu si chceme trošičku přetvořit k obrazu svému. Pracujeme na vývoji nových jako pop-upů, chci předělat dipy, které si
myslím a vidím to, že ten trend se trošičku jinam posouvá spíš do těch jako tekutých potrav, do těch boostrů, tak a jenom aby to nebylo na atraktivnění nebo na nadipování, ale aby to bylo spíš jako taková univerzálnější, jako tekutá zálivka. Mám tam v plánu udělat ke každé řadě něco na způsob, jako když má třeba korda góčko, jo, tak tady v tomto směru to rozšířit, tak aby ten rybář to právě mohl použít i na zatraktivnění těch PVAček, jo, rychlý těch stick mixů, to, co se používá pro tu rychlejší rybařinu, protože to si budeme tvrdit, dneska týden u vody absolvuje málo kdo, jo, spíš jsou to takové ty jednodenní, dvoudenní jako výpravy. Chceme udělat rozpustné bojlí, hard bojlí, takže spíš jako chceme v tomto roku utvořit trošku nový směr. Chceme inovovat obaly a spíš šlápnout do toho nového sortimentu v té druhé polovině roku 2026 a 2027. Tam si myslím, že to všechno směřujeme, aby jsme měli nové příchutě, jo, už je měli otestované, my na něčem jako pracujeme, jo, pracujeme jak na nové ovocné, sladké, něco na těch možná mléčných proteinech, jo, něco takového. Chceme přivést do toho portfolia nějakou pěknou masovku. Jo, to koření tam si myslím, že tam to máme, tam není moc co vymýšlet a nějak jako zdokonalovat. A Carbonly má v té prémiové řadě, v té nejvyšší řadě asi nějakých 25 příchutí, což samozřejmě jako to se nedá všechno vyrábět, držet na skladě. Takže jako chceme to trošku zeštíhlit ten sortiment a vylepšit ten sortiment. Jo, takže tohle určitě je směr. Možná zmíním, že na jaro uvedeme znovu do prodeje sladkou příchuť. Dříve se to jmenovalo Absolut Plum, což vlastně švestka. Tak trošičku ji pozměníme a bude to Moruše švestka, Mulberry Plum. Takže to určitě někdy z kraje té letošní sezóny se objeví na trhu, bude to v dostání. No a říkám, spíš je to takové to, že musíme trošku ten sortiment zeštíhlit, nové obaly, nové etikety, vložit do toho takovou tu novou naši identitu, protože dlouhé roky ta značka zůstala na stejném stupni a musíme přicházet a přinést na ten trh něco nového, aby to bylo samozřejmě zajímavé, že spíš tímhle směrem jako půjde. Určitě jsme neusnuli na vavřínech, to v žádném případě, ale potřebujeme to tak nějak jako kosmeticky upravit a vložit do toho ten nový směr, tu novou identitu. A myslím si, že se nám to podaří a že potom v té druhé polovině 26 a 27 přijdou ty zásadní novinky, které tu značku posuneme dál tam, kam ji výhledově do 5 let chceme mít. Super, jasné, OK. Dobre, ešte je tu jedna posledná nezodpovedaná otázka. Vy ste spomenuli, že z tých trofejí, ktoré sú za vami, tak najcennejšia je jednoznačne Zemplínský kapor 2017. A vy ste spojení s kaprom dosť úzko. A tuto sa pýta jeden divák, keby chalani mohli vypichnúť jeden jediný moment alebo jednu jedinú nejakú situáciu alebo niečo, čo ich proste napadne so spojením s pretekom Zemplínský kapor. Čo by to bolo? Zdenku, čo ťa napadne, keď sa povie napríklad Zemplínský kapor? V tom momente, čo ťa napadne? No, samozřejmě protože těch zážitků z té zemplínské šíravy je spousta. Jo, já už jsem tam jezdil jako malý kluk s rodičema na ryby, takže to už je opravdu 50 let, co jezdím na ryby na Zemplínskou šíravu. Ale to není teď důležité.
Já bych chtěl opravdu vypíchnout vlastně vůbec tu myšlenku toho zemplínského kapra od začátku a chtěl bych za to velmi poděkovat Vladu Šafovi, že se vlastně zasadil o to, že ten zemplínský kapor a vůbec těm lidem, co začínali s tím zemplínským kaprem od začátku, že, protože to nebyla vůbec jednoduchá záležitost, tak bych chtěl poděkovat, že to vlastně dotáhli do této fáze a myslím si, že to je to, co toho zemplínského kapra dneska vlastně, nebo v letošním roce do toho 18. ročníku posouvá a myslím si, že rok od roku to má vyšší úroveň a proto si myslím, že ten vztah s těma prvníma organizátorama, to je to, co mě na tom zemplínském kaprovi dneska vlastně hodně těší a že jsem u toho docela byl, takže to je to, co bych z toho chtěl vypichnout. Super, super. Tomáš, ty máš niečo také, nejaký možno moment, alebo podobne niečo jak Zdeněk, alebo čo ťa napadne? Domácí atmosféra, určitě. Je to ta povaha těch lidí, ať už je organizátorů, anebo těch přátel, co jsme si tam za ty roky udělali, tak je to taková ta domácí atmosféra. Každý ten závod, ať je to Balaton, ať je to World Car Classic, ať je to Stars to Hell, ať je to Králová, jo, tak má každé jako specifikum. Nechci se nikoho jako dotknout, ale prostě ta zemplínská šírava je trošku pořád jiná, je to prostě taková rodinná atmosféra. Jo. Letos zemplínský kapor obměnil pár nových týmů, jo. Dostali se tam kluci z Carpsonu, kteří tam, nebo loni, pardon, z Carpson Bites. A když jsme se tak jako bavili, tak jim se to strašně líbilo. Byli tam poprvé, všechno jim tam vyšlo a za mě je to prostě ta rodinná atmosféra. Jo, ta je tam taková, je to jiná. Prostě není ten závod ještě úplně jako, nechci říct zkažený nebo to, ale zkažený penězma, ale pořád to tam ti lidi tak nějak jako dokola dělají po domácky. Jo, spoustu lidem se to nemusí líbit, že tam prostě je taková ta profesionalita, úroveň toho závodu jako nižší, já si to nemyslím, protože já jsem prošel těma prvníma ročníkama, dalšíma až do dneška, takže vidím, kam se ten závod jako posunul. A za mě je to určitě jako rodinná atmosféra. Dobre, super. Páni, v tomto momente máme zodpovedané všetky body z mojej osnovy a všetky otázky, či už v tom podcaste zazneli odpovede, alebo tu na konci. Dovolte mi, aby som vám veľmi pekne poďakoval za váš čas. Máme to bez 5 minút, 1,5 hodiny, takže myslím si, že celkom slušné. Ďakujem pekne Tomáš, ďakujem veľmi pekne Zdenku za váš čas, že ste si našli čas na mňa, na ľudí, na divákov. Ďakujem veľmi pekne aj divákom, že tento podcast nejakým spôsobom pozerali, počúvali. Pokiaľ ho nevideli celý alebo nestihli, zo záznamu zajtra na YouTube na Ultimate Car TV alebo samozrejme na všetkých hudobných a podcastových platformách. Páni, ďakujem veľmi pekne. My taky děkujeme. Adame, děkuji. Děkuji všem, kdo nás sledovali. A za mě, za mou maličkost, bych všem chtěl popřát v novém roce hodně zdraví, štěstí, rybářských úspěchů, spoustu probděných nocí u vody a roztočených cívek. A doufám a věřím, že se s některýma u vody potkám a budeme si moc povykládat o těch krásných zážitcích, které u té vody a v té rybařině zažíváme. Takže ještě jednou děkuji a ahojte. Já se taky přidám. Tomáš řekl vlastně skoro úplně všechno. Hodně zdraví, hodně rybářských úspěchů a Petru zdar v roce 2026. Presne tak. Páni, ešte raz ďakujem veľmi pekne a Petru zdar. Čau, Petru zdar. Čau. thank you